poradna pro integraci v Ústí nad Labem poskytuje cizincům spoustu služeb. Od sociálního či právního poradenství přes výuku jazyků až po zajímavé volnočasové aktivity. Cílovou skupinou jsou cizinci, kteří vlastně do České republiky přicházejí s tím, že tady chtějí žít, usadí se tu a my jim pomáháme se v České republice integrovat. Jednou z aktivit poradny je dámský klub, který má tradici již od roku 2006. Navštívili jsme jej sobotu 11. ledna. Setkáváme se tady vlastně vždycky v sobotu, většinou první sobotu v měsíci a je to už takové tradiční setkání pro to, aby se ty ženy seznámily mezi sebou, vytvořily si nějaké přátelské vazby a zároveň, aby si popovídali s náma a něco se přiučili. Není to setkání, které by probíhalo jenom tady v Ústí nad Labem, ale snažíme se ho realizovat například i v Teplicích. Dámský klub nabízí cizinkám spoustu kreativních aktivit, malování na dlaždičky, batikování tašek. Na příštím setkání budou ženy například vyrábět svíčky a v neposlední řadě se zde ženy setkávají u vaření, vyměňují si recepty a podobně. Janina Šedivá přijela z Běloruska do Čechy, měla manžela Čecha 5 roků, potom on zemřel a já stala se sama, no, bydlím už 16 roků. То мне бавил дамский клуб. Ездим на вылеты, на экскурзии, на замки, на Дозово и сам доходу. А то, что мам сполучность, мам рада встретиться тогда с камарадками, поповедать, нечто упечеми, принесеми сами таги. Pro každého, kdo se věnuje akvaristice, je každý měsíc otevřena jedna z nejobsáhlejších pěstíren akvarijních ryb na Ústecku. Ačkoliv máte možnost zakoupit ryby přes e-shop, v ulici Větrná v Ústí nad Labem kamenný obchod nenaleznete. Jedná se o pěstírnu ryb, která svým způsobem nahrazuje v minulosti velmi hojně organizované burzy a uspokojuje poptávku po poradenství. Dřív se u nás vydávaly akvaristické knihy, literatura, to bylo běžný, to bylo víc hobbystů než dnes. Dnes už se to moc nevyplatí těm akvaristům psát knihy, těm zkušeným, spíš si tajejí taky ty informace pro sebe. A lidi čtou z internetu, no a jak víme, internet to bývá změť různých informací, rozporuplných a oni vlastně nevědí, jak dál s tou akvaristikou. V pěstírně se můžete seznámit s více než 50 druhy ryb a nepřeberným množstvím akvarijních rostlin. Naleznete zde také veliký sortiment krmiv, přípravků, léčiv a akvaristických pomůcek. Tento den otevřených dveří jsme začali pořádat každý měsíc, aby se ryby z pěstíren mohly dostat přímo k akvaristům. Poněvadž ryby, které se prodávají ve zvermexech, často bývají z importu a nebývají ve valné kvalitě a akvaristi si stěžují. Hokej je především doménou mužů, ale v poslední době se mu také začíná věnovat více žen a dívek. Protože mezi muži a ženami existují značné rozdíly ve fyzické výbavě, mají dámy svou speciální soutěž. V té měří síly pouze z celky děvčat. Jeden takový ženský klub vznikl i v Ústí nad Labem. Nábor do Ústeckých Lvic začal v létě a jsou-li mezi vámi zájemkyně o tento sport, stále máte možnost se do týmu přihlásit. Podle slov trenéra je třeba dát dohromady co největší tým, aby se klub mohl co nejdříve přihlásit do soutěží. Tak já jsem u hokeje odmala, ženský hokej je rarita, v tomhle městě se to snažilo rozjet už předtím v 90. letech a v současné době se to povedlo až teď. Na tom severu ta konkurence je nějaká z těch ženských týmů, je tady vlastně Litvínov, Roudnice, Liberec, ale Ústí je velký město a myslím si, že tady seženeme dostatek holek, aby jsme obstáli. Celkem je zapotřebí alespoň 25 hráček. Na právě probíhajících trénincích se učí jak základy, tak i hra pro pokročilé. Mnohé z žen už totiž hrály například ligu a tak mají na ledě výhodu. Rozdíly mezi tréninky žen a mužů nejsou. Ženy na sobě musí pracovat naplno bez žádných úlev. Zajímalo nás tedy, co hráčky na hokej láká. Tak já s hokejem koketuju už asi tak od 14 let, kdy jsem vlastně jezdila nejdřív s klukama do Povrlu jen tak hrát. Potom jsme chvíli trénovali tady s některýma holkama v Teplicích, ale tam bohužel zbourali stadion, takže jsme se rozpadli, ale potom vlastně od léta trénujeme tady v Ústí. Všechno, vždycky se mi to líbilo, je to hezký sport. No, hrál můj syn a když přestal hrát asi v 6. třídě, tak mi po něm zbyla ta výzbroj a protože já jsem malá, on je velký, tak mě to bylo, tak jsem začala hrát.
Divadlo různých jmen je pražské profesionální divadlo, které vzniklo coby občanské sdružení s názvem Divadlo Rity Jasinské v roce 2005. Za dobu své existence zvládlo vyprodukovat již 13 inscenací, na nichž se v průběhu let podílelo téměř 40 herců a 5 režisérů. Vzhledem k divácky lákavým titulům i jejich modernímu zpracování rozšířilo a neustále rozšiřuje své pole působnosti po celé České republice. V Ústí nad Labem se herci tohoto divadla v neděli 12. ledna předvedli s klasickou pohádkou Dlouhý, široký a bystrozraký. Hra je plná písniček, krásných loutek a pohádkových kouzel a odvíjí se v ní odvěký souboj dobra se zlem. Já už jsem starý, nebudu dlouho žít a bylo by dobré, aby této sem vládl někdo mladší než jsem já. Já půjdu spát a ty králuj. Scénáře, režie a hudebního zpracování se chopil Lukáš Burián a svým ojedinělým pojetím uchvátil jistě celé publikum Severočeského divadla a opery. Ústečtí junioři odehráli v sobotu 11. ledna na domácí půdě haly Sluneta další zápasy druhé ligy juniorů. Nejprve se střetli s houževnatými hráči klubu Slavia VŠ Plzeň a poté je čekal druhý celek tabulky FB Hurikán Karlovy Vary. Zahajovací utkání začaly lépe paradoxně hosté z Plzně, celek Ústí tak utrpěl výhru 10-4, ale diváci doufali ve zlepšený výkon v druhém utkání proti karlovarskému celku, v němž si ústečtí uvědomili důležitost utkání a předvedeným výkonem se pomyslně omluvili divákům, sami sobě a zástupu přítelkyni na tribuně. Karlovarští měli částečně oslabený kádr a od začátku zápasu tahali za kratší konec provazu. Domácí svým pohybem dokázali přehrávat soupeřů ve systém a přišli i branky v hostující síti. Nejprve Kolstrung se Šturkem využili shlédnutí kazety s dokumentem o hokejovém mistrovství světa ve Vídni 1996 a napodobili prvním gólem na 1-0 pro domácí. Druhou branku přidal ve výborném napadání opět Štorek. Definitivní zlom v utkání přišel ve druhé třetině. Na 3-0 zvyšoval pochybné rozehrávce hostů Kolstrung a jen minutu poté využil přetíslení opět Štorek. Rozdíl 5 branek přineslo špatné střídání hostujících a dělovka Kýnla. 6. branku střelil po individuální akci Kučaba a další brankový zápis si připsal Kolstrung po krásné kombinaci první lajny. Trefu do černého zaznamenali i Šafařovský a Mareš. Utkání tak skončilo překvapivým výsledkem 9-0 pro domácí. Ústečtí junioři tak navýšili svůj náskok v čele tabulky druhé ligy na 10 bodů. Florbal v Ústí se po loňský, nebo v loňský sezóně se tady byly dva florbalový oddíly, FBC Ústí nad Labem a USK Slavie Ústí nad Labem. A tyhle dva kluby se během minulý sezóny dohodly na tom, že se sloučili se do nového subjektu, který se jmenuje Florbal Ústí. A musím říct, že je to že se to povedlo, protože chlapi, kteří postoupili v loňské sezóně do první ligy, což je druhá nejvyšší soutěž florbalová, tak jsou teď momentálně na 6. místě se ztrátou asi 2 bodů na druhého. Junioři vedou ligu, dorost vede ligu, takže většina těch týmů, který hrajou, ženský vedou ligu, většina těch týmů, co hrajou ty soutěže celoroční, tak jsou na prvních místech. Florbal si o víkendu zahrály i ženy. V neděli 12. ledna se utkali s týmem Slavia TU Liberec a po hodinovém boji prohráli 4-3. Poklidný průběh zápasu narušilo pouze vyloučení hráčky Kateřiny Fouskové z Ústí za vražení zády. Pro nás to byla liga, takže ligové zápasy. Vezeme bohužel jenom polovinu bodů, takže 3. Vyhráli jsme asi 6-3 nad Mostem a 4-3 jsme prohráli s Libercem. Tak v tabulce jsme průběžně na prvním místě a uvidíme, jak se to bude odvíjet, protože většina týmu má odehráno víc za utkání. Tak jelikož my jsme ovládli už loňskou sezónu i předloňskou, tak zatím je to tak nějak stejně. Ta bilance je stejná. Že tě zničili, protože já tě stejně miluju. Tvojí krásu prachem zadusili.
ale já se tě dle sebe maluju. Jenomže vadí mi, že tě ničej dá, a tak rád by jsem tomu záraz dal. Krásu tu srovnávaj se zemí a jenom krychle stavěj, zdá se mi. Jo, Ústí, ty si to Ústí nad Labem, přijdem a zhasnem a trošičku si nakradem z tohohle města na severu Čech. Místama až zastaví se dech. A Ústí, ty si to Ústí nad Labem, kde velí chamtivost a s blbostí jsou základem demolice. Nenesou si žádnou ztrátu, bylo by odstřelení magistrátu. Protože do hrudi tam každej novej tluče se, jaký změny nám asi přinese. Pak tichý čekání a zjevný nic nedělání, nakonec stejným parazitem stane se. S velikou vidinou proměněnou pak na jinou, mít hlavně pro sebe, stane se stejnou s plodinou, je to furt dokola. Kdo tu má peníze, má moc a zbylej mu stečákům přeje dobrou noc. Hej, Ústí, ty si to Ústí nad Labem, přijdem a zhasnem a trošičku si nakradem z tohohle města na severu Čech. Místama až zastaví se dech. A Ústí, ty si to Ústí nad Labem, kde velí chamtivost a s blbostí jsou základem demolice. Nenesou si žádnou ztrátu, bylo by odstřelení magistrátu. Ani mi nevadí ten smog a výpady z chemičky, spíš divný fontány, klíče a drahý lavičky, co sedějí v městském parku, napevno přibitý k zemi pro jistotu, aby nebyly odcizeny. Je na tě vezmou a odnesou je sakra daleko, s nima ty kravaťáky, jejich fára, všecko zhnilí to, co si tu nepřeje. Co degraduje městu tvář, aspoň tak z procenta moc zase vrátit jeho zašlo zář. Thank you.